Pěkný den, jsme u vás s posledním prázdninovým zpravodajstvím. Hezky si ho užít. Od konce srpna do konce září vám představíme kandidáty stran a hnutí v Příboře, kteří se budou ucházet o místo v městském zastupitelstvu na léta 2014-2018. Představíme vám je v 8 půlhodinových besedách. Posílejte nám náměty a dotazy do první série besed, kde budeme hovořit o tom, jak se nám v Příboře žije, už jen do úterý 26.8. 27. srpna natáčíme. Další série 4 besed přijde na řadu v září a v nich budeme hovořit o tom, co bychom v Příboře chtěli a nemáme, nebo naopak, čeho máme dostatek, co bychom chtěli změnit, co naopak ne. Dotazy do těchto besed prosím zasílejte do 9. září. Zařadíme je k jednotlivým tématům. 10. a 11. října půjdeme volit členy městského zastupitelstva na léta 2014-2018. Zastupitelstvo v Příboře bude mít stejně jako doposud 23 členů. My vám zástupce kandidujících stran představíme v 8 půlhodinových besedách. Vysílat se začnou 29. srpna. Každý pátek s opakováním v sobotu a každou neděli s opakováním v pondělí uvidíte jednu besedu týden co týden. První 4 se budou týkat rozvoje města a jeho problematiky v současnosti. V dalších se budeme věnovat programům kandidujících stran a hnutí a budoucnosti Příbora. Už teď přijímáme vaše dotazy. Ptejte se nás a my se kandidujících politiků zeptáme za vás. Dotazy lze posílat poštou, mailem, SMS zprávami, předávat osobně. Můžete nám je nechat také v informačním centru s podpisem i bez. Děkujeme za všechny otázky. První besedy o tom, jak se nám v Příboře žije, natáčíme už tento týden 27. srpna. Jen pro zajímavost budeme mluvit o bydlení, prodeji bytů, ano či ne, o výstavbě rodinných domů. Budou hovořit například za Občanskou demokratickou stranu Milan Strakoš, za Lidovce Ivana Žárská, za TOP 09 Pavel Netušil, komunisty zastoupí Jiří Polášek. Jména dalších diskutujících najdete na našem webu. Dotazy tedy můžete směřovat i jmenovitě. Ač se to nezdá, čas do komunálních voleb se krátí. Známe čísla, pod kterými půjdou strany a hnutí v Příboře do voleb. Takže vážení přítomní, já vás vítám na dnešním losování pořadí jednotlivých volebních stran, které kandidují v registračním okrsku našeho městského úřadu. 19. srpna se losovala čísla, která si ta či ona strana nebo hnutí ponese sebou do letošních komunálních voleb. Místem losování byl refektář piaristického kláštera v Příboře. Čísla stran pro obce Kateřinice, Skotnice, Petřvald, Trnávka, Mošnov a Příbor táhl vedoucí odboru veřejné správy Rudolf Zahradník. Účastní byli zmocněnci, případní členové ne všech, ale jen některých stran. V Příboře los udělil jedničku TOP 09. Sedmičku pro někoho šťastné číslo připadlo Občanské demokratické straně. Pod dvojkou půjde do voleb Česká strana sociálně demokratická. Trojku má Sdružení nezávislých Příbor je náš domov, čtverku KDU ČSL, pětku v Příboře Nová strana zelených, šestku Česká pirátská strana a volební osmičku v Příboře uzavírá Komunistická strana Čech a Moravy. V základní škole nad poručíka Loma se dočkají nových oken. Rozmarné léto na koupališti mělo podle pořadatelů úspěch. Letnímu kinu počasí nepřálo tak, jak organizátoři doufali. Stejně tomu bylo i u letošního kinematografu Bratří Čadíků. V Příboře se v roce 2013 vyprodukovalo 1048 tun zeleného odpadu. Z toho 600 tun připadlo na městskou zeleň a zbytek na zeleň ze zahrádek. Ne vše ale musí končit v kontejnerech na zeleň nebo v kompostárně. Ekologové i ekonomové se shodují, že je správné a také výhodné část bioodpadu využívat v rámci domácího kompostování. A z toho vyplynulo i podání žádosti o dotaci na pořízení kompostéru. Žádost o dotaci na pořízení kompostéru pro občany Příbora připravili pracovnice životního prostředí odboru rozvoje Příborské radnice. V srpnu přišla kladná odpověď. Příbor získalo z operačního programu životního prostředí 777 546 korun. K této sumě město přidá 15%, to je 137 000 korun a bude se moci zakoupit 540 kompostérů. V rámci ankety, kterou město zorganizovalo před podáním žádosti, zahrádkáři a majitelé pozemku projevili zájem o 514 nádob.
S realizací tohoto projektu lze předpokládat, že se výrazně sníží množství odpadu, který se sváží hnědými kontejnery a kontejnery velkoobjemovými. Tím se samozřejmě sníží náklady města. Na dodavatele kompostéru bude vyhlášeno výběrové řízení. Počítá se, že půjde o nádoby s objemem 900 litrů, o rozměrech 90x90 cm a výšce necelého 1,5 metru. Pro zajímavost, na území města Příbora se nachází 1380 rodinných domů a 100 objektů, včetně zahrad sloužících k rekreaci. S těmi, kteří se o komposter přihlásili předem, v rezervě zůstane 26 kusů, město uzavře smlouvu o bezplatné výpůjčce. Jakmile budou kompostery nakoupeny, na základě zmíněného výběrového řízení budou rozdány. Předpokládá se, že do nové sezony by se celý proces mohl stihnout. Už jsme mluvili mnohokrát o nešvaru odkládání odpadu u technických služeb v Příboře, nikoliv ale přímo do nádob, ale všude kolem. Možná se právě teď blízká na lepší časy. V srpnu 2014 město zprovoznilo za účelem monitorování sběrného dvora a také sběrného místa pro komunální odpad u technických služeb v Příboře kamerový systém. Dvě kamery jsou nainstalovány přímo na budově technických služeb. Vedení společnosti i města si od tohoto opatření slibuje snazší zjištění pachatelů, případných krádeží, vloupání a též vandalismu. Výstupy z monitorování se totiž mohou stát podkladem pro došetření přestupků, ke kterým tady dochází. A také mohou mít preventivní charakter. Zprovoznění kamerového systému je velké části hrazeno z příspěvku motivačního programu ASECOL, která podporuje zpětný odběr elektrozařízení. V měsíci květnu jsme vás informovali o tom, že město se přihlásilo do soutěže Obec přátelská rodině. Přihlásilo se podruhé a tentokrát úspěšně. Příbor obsadil v kategorii stejně velikých obcí třetí místo a získal 500 000 korun. Tyto peníze musí ale být účelně využity. Soutěž týkající se prorodinné politiky každoročně vyhlašuje Ministerstvo práce a sociálních věcí a Stálá komise pro rodinu a rovné příležitosti. Spolupracují přitom se sítí mateřských center, s Asociací center pro rodinu a se Svazem měst a obcí. Soutěže Obec přátelská celé rodině se může účastnit jen ta obec, která má zpracován plán rozvoje rodinné politiky. Příbor ho má. Obce získávají ceny za úroveň zpracování tohoto plánu a za jeho realizaci. Komise usoudila, že Příbor si v tomto směru vede velmi dobře a udělala mu třetí místo a s ním i šek na 500 000 korun. Město je může užít dle svého uvážení, ale zase jen v oblasti prorodinné politiky. Samozřejmě na jedné straně 500 000 se zdá dosti velká částka, ale když začne člověk utrácet, tak 500 000 není až tak moc. Takže prozatím jsme pořídili za v hodnotě asi necelých 20 000 korun, jsme udělali akci pro rodinu, byla to letní dobrodružství, kterou jsme pořádalo město společně s městským koupalištěm. Dle vyjádření občanů města i diváků byla tato akce velmi úspěšná, takže to stálo zhruba 20 000 korun. V této sumě byly zahrnuty výdaje města, objednaní žongléři, provazochodci a sladké odměny pro účastníky. Program na vodě a ve vodě, připravovaný provozovatelem koupaliště, probíhal v jeho režii. Dalších 10 000 ze získané ceny stálo pořízení mobiliáře do tzv. Dětských koutků na radnici, v hlavní budově i v budově ve Freudově ulici. Vlastně to slouží pro maminky s dětmi, když si přijdou vyřizovat své osobní záležitosti na městský úřad, tak aby děti si mohly například pohrát s herními prvky nebo na tabuli si něco nakreslit. Největší radost zřejmě přinesou dětem další položky. Největší částka, která bude dána, tak to je v hodnotě 290 000 korun a ještě bude přidáno z položky městské policie a to bude do vybavení dětských hřišť. Potom pro mateřské centrum Zvoneček jsme vyčlenili částku 50 000 korun na nákup interaktivních hraček a pomůcek a potom bude vybaveno ještě dětské hřiště, které je v parku, tak tam budou nakoupeny šlapadla pro ty nejmenší, protože už tam máme kola, už tam máme koloběžky, takže ještě pro naše nejmenší, takže si myslím, že to je taky dobře investovaná finanční částka. Na dětské dopravní hřiště tak s chutí vyjedou i ti nejmenší. Dalších 50 000 korun bude stát rozšíření webových stránek města o sekci s informacemi pro rodiny s dětmi i seniory. A v této chvíli byste už mohli držet v rukou výjimečné vydání měsíčníku. Bude to mimořádné číslo, které rovněž bude věnováno pro rodinným opatřením a toto číslo bude stát 45 000 korun. Měsíčníku bude vydáno 3 500 kusů a každá domácnost ho dostane domů zdarma.
Najdete v něm údaje o sociálních službách, o školách, lékařích, kulturních institucích. Tolik odpověď na vaše dotazy, jak bylo naloženo s 500 000 ze soutěže Obec přátelská rodině. Nezdá se vám, že letos Příbor jakoby opravdu rozkvetl. Vždycky bylo naše město hodnoceno nejen námi místními, ale i přijíždějícími jako čisté ze spoustou zeleně. Letos ale jakoby ještě více zářilo. A není divu, do jarní květinové výsadby technické služby investovali skoro 90 000 korun a jen výsadbě věnovali 160 hodin práce. Ve výsadbě se pokračovalo i v létě a už teď je jasné, že výsadba spolikala celkem přibližně 140 000 korun a minimálně 250 hodin péče o ni. Na květníky na náměstí a v různých uličkách pod ním a v nejbližším okolí jsme si už zvykli. Novinkou v Příboře je po létech obnovená výsadba v parku. Pásy záhonu s květinami právě v parku mnohé z vás poprvé překvapily už během festivalu dechových hudeb. V parku bylo vysázeno 1990 letniček, 5 azalek, 2 magnolie. Letničky byly také vysázeny v ulici Nerudové, v parčíku u školy Jičínské, u Freudovy Bysty a na Hájově. Trvalky nově zdobí parkoviště za gymnáziem u mateřské školy Kamarád a prostranství křižovatky ulic Frenštátské a ČSA. Bobko Višní byl osázen roh Lidické ulice u muzea. Jiné zase našly své místo akáty, švestky, okrasné třešně. Když to shrneme, letniček bylo na jaře vysázeno 5319, trvalek 1206, stromů 13, keřů 10. K tomu bylo nutné zakoupit mulčovací kůru, travní a zahradnický substrát a hnojiva. I v létě se sázelo. Ve spolupráci s kopřivníci byl osázen kruhový objezd směr Frenštát. Zdobí ho 1200 trvalek a okrasných trav, 600 letniček, růže a ibišky. Letničky už brzy nahradí macešky. Vzniká i nový záhon u domu s pečovatelskou službou. O výsadbu se v Příboře stará zahradnice technických služeb Liliana Zacharová a její tým spolupracovníků. Svůj podíl na kvetoucím Příboře mají i majitelé bytů a zahrádek. Rozkvetlá okna a pěkně upravené záhony už nejsou dnes výjimkou. Své o tom ví pracovnice odboru rozvoje města. Pořádají soutěž o nejhezčí květinovou výsadbu. Přihlásilo se do ní zase o něco více lidí než v loni. A navíc, na břehu řeky Lubiny vysadili občané města Slunečnice. Co se týká krádeží, zatím vznikla škoda v parku, kde někdo odcizil růžovou azalku za 400 korun. Problémy ale tropí vandalové, ničí květiny v truhlících u kašny na náměstí, nebo v parku sem tam někdo projede skrz záhon. Také nepozorný řidič už stihl vjet do květin na kruhovém objezdu. Do celku jsou letošní škody na výsadbě v Příboře ale zatím minimální. Přejeme si, ať to též můžeme říct na konci květinové sezony. Město Příbor podává ročně řadu žádostí o získání dotací na různé akce z různých programů. Letos Příbor získal mimo jiné 2 dotace z operačního programu životního prostředí. Jednu na zateplení budovy bývalé základní školy Dukelské. Tady bude stát zateplení kolem 12,5 milionu korun. Za 5 let se ušetří 3,9 milionů a dotace by mohla tedy činit kolem 7 milionů korun. Peníze město získalo i na základní školu nad Porčíka Loma. Tam v minulosti sice bylo provedeno částečné zateplení obvodového pláště a některých střech, některých pavilonů. Nicméně je tam problém s okny. Na základě tepelného auditu, který byl rovněž zpracován a podání žádosti do operačního programu životního prostředí, jsme obdrželi informaci, že dostaneme dotaci na zateplení této školy. Celkové zateplení by mělo stát asi 13,5 milionů, z toho operačního programu životního prostředí město obdrží v příštím roce 85% a ze státního fondu 5% z celkové dotace. V případě realizace této akce se očekávají úspory během příštích 5 let ve výši 3,5 milionů korun, což je rovněž velká částka a do budoucna by ty úspory, tak jak na té základní škole Dukalské, tak na té základní škole nad Poručíka Loma, měly výrazně ovlivnit příspěvek města do provozu. Dotace z programu by tedy měla činit 90%. Od vysoutěžené částky se odečtou úspory předpokládané v prvních 5 letech po dokončení prací. V tomto případě jde o 3,5 milionu korun. Spočítáme-li všechny tyto položky, mohlo by do rozpočtu města na zateplení, tedy hlavně na výměnu oken školy nad Poručíka Loma, přijít přes 8 milionů korun. Každý rok město Příbor ve spolupráci s provozovatelem městského koupaliště v Příboře pořádá akci pro veřejnost. Akci zábavnou, akci pro všechny. Ani letos tomu nebylo jinak. Vloni letní dobrodružství letos nahradilo rozmarné léto, aneb Příbor 1930.
27. července bylo na městském koupališti v Příboře rušněji než jiné teplé dny tohoto léta. Připravili jsme to v součinnosti toho, že město se přihlásilo do soutěže Obec přátelská rodině. V rámci soutěže jsme se umístili na 3. místě, takže určitou finanční částku jsme investovali do tohoto odpoledne v součinnosti s panem Korčákem a připravil se společně program pro rodiny s dětmi nebo pro celou širokou rodinu, bo já rodinu chápu v širokém kontextu. Dorazily skutečně celé rodiny, nejvíce ale bylo dětí. Vyřádili se hlavně na travnatých plochách a pod vzrostlými kaštany. Tam se jim věnovali provazochodci, žongléři a artisté. Dobrý umí. Co se dětem zamlouvalo nejvíc, každý si vybral podle svého. Já myslím, že třeba že nejlepší tam ten, jak se tam hází na ty míčky. Mně se nejvíc líbí ty provazy. Trampolína. Atrakce s cirkusem trochu jinak nebyly jediným programem, který pořadatelé na rozmarné léto připravili. Druhá část, Příborská lávka 1930, se uskutečnila přímo na velkém bazénu. A když Příborská lávka, tak lávka dlouhá 21 metrů a široká 30 cm a kolem ní, na ní a konec konců i vedle ní či pod ním, jak chcete, tím nejodvážnější. Úkolem těch, kteří tady přišli a kteří se chtějí bavit a kteří jsou recesisté, jejich úkolem je projet za prvé na kole, za druhé na tragači, za třetí ta soutěž je nazvaná čert a káča, čili nošení na zádech, jízda na koloběžce a potom chůze v akvazorbu ve velké nafukovací kouli. První, komu se podařilo přejet lávku na kole, byl odvážný pan Karel. No, byl jsem dost vytřepaný z toho, to jo. Většina soutěžících v nejtěžší disciplíně skončila ve vodě už po pár metrech, ale těžkou hlavu si z toho nedělala. Bylo to naprosto skvěle, bez zranění, ale bohužel měl jsem takový handicap, měl jsem díravý řetěz. S kolečkem to měli soutěžící o něco snazší. No, jako potom to bylo v pohodě, já jsem si myslela, že to bude těžší. Té ale strach přece jen měla. Že furt spadnu. Zájem o soutěže byl. Každé disciplíny se účastnilo vždy nejméně 10 milovníků vody a recese. Tuto část akce připravoval a financoval provozovatel koupaliště se svým týmem spolupracovníků. My jsme na té akci pracovali hodně dlouho. My jsme hlavně si přáli, ať je počasí, my jsme si hlavně přáli, ať jsou tady lidé. My jsme chtěli, ať lidi se baví, chtěli jsme tady udělat jedinečnou, neopakovatelnou atmosféru. Vidíte, jak to dopadlo. Já si myslím, že v tuto chvíli máme 2 hodiny, všechno funguje, sluníčko nám svítí, personály ve stylovém oblečení, lidé se baví a rozmarné léto Nepříbor 1930 je v plném proudu. Tady je všechno opálečná atmosféra a jízda na trakáře byla super. Já jsem tady poprvý a je to tady úžasný, jako naprosto. Je to skvělý počasí, skvělý lidi, skvělá zábava. My tady jezdíme už asi tak 4. rok po sobě. Bylo nám to tady doporučeno od známých a je to tady úplně vynikající. Počasí akci přálo slunce, teplota 30 stupňů Celsia, modrá obloha. Účast tento den na koupališti byl sice nižší než na podobné akci v loni, ale nejvyšší za letošní sezonu. Děti vstupné neplatili, dospělí pouze polovinu. Řada z nich přišla na slevové kartičky. V podvečer odcházelo z koupaliště 1300 návštěvníků a vypadá to, že příští rok bude mít Příborská lávka pokračování. Kinematograf Bratří Čadíků, pojízdný kinematograf, každoročně přiváží léto co léto do několika desítek českých a moravských měst zajímavé české filmy. Pod širým nebem je mohou návštěvníci zhlédnout za dobrovolné vstupné. Vítěžek vždycky putuje na dobročinné účely, v minulosti to bylo například na projekt Pomozte dětem, Konto bariéry a další. I letos se kinematograf na jedné ze svých tras zastavil ve dnech 10. až 13. srpna v Příboře. My jsme moravská trasa, začali jsme vlastně na Pálave a šli jsme taky ten pás směrem kolem Brna, až potom vlastně končíme teda severní Morava. A to počasí bylo vždycky tak jako hrozně premenlivé. Například minulé léto bylo dlouho teplo a jako stabilné počasí, ale ten tak je vždycky dášť, potom 3 dny pěkně a potom zase prší a bůrka. Takže je to také střídavé, už asi 2x nebo 3x jsme museli právě rušit projekci kvůli burce, že to začalo foukat a ta plachta už jako nebyla bezpečná. A je to také všelijaké, divoké trochu.
počasí se podepsalo i na návštěvnosti kina v Příboře. Nepřijalo nám počasí hlavně. Ten poslední den jsme ani nepremítali, nedopremítali jsme to ani. A ten druhý den vlastně pršelo, takže lidi došlo tak poměrně, došlo iba 30 lidí přibližně. Prostě nevyšly okolnosti. V loni se vybrala úctyhodná částka 19 500 korun. Letos a není divu 6 641 koruna. I za tuto sumu organizátoři všem divákům děkují a opět odjížděli i Filip, který navštívil Příbor už po třetí s příjemným pocitem. Já nevím, asi z pětých hvězdiček bys snal 5. Mně se to hrozně páčí, jako Příbor, tu se velmi rád vždycky vracím a jsou tu lidé hrozně pohostinní a už to má tradici a historii a lidé to mají rádi. Tak snad příští rok bude kinematografu počasí přát. Provozovatelé městského koupaliště v Příboře se rozhodli nachystat v letošní sezóně pro své návštěvníky novinku. Ptáte se jakou? No, my jsme v letošním roce připravili opravdu novou aktivitu a jedná se o letní kino. My jsme věděli a všichni víme, že v Příboře už nějaký ten rok kino není a my jsme si chtěli vyzkoušet, jestli ten zájem bude a jak lidi na to letní kino zareagují a kolik jich vlastně bude chodit. První promítání bylo naplánováno ještě na jaro, ještě před zahájením koupací sezony. My jsme začínali hodně brzo, my jsme začínali 1. května a v plánu bylo jedno promítání týdně, ale samozřejmě ovlivňuje to spousta faktorů a to je hlavně to počasí. Všichni víme, že v letošním roce je to leto poměrně dosti deštivé a že to počasí až tak úplně nepřeje, takže každý týden se nám to nedaří, ale dá se říct, že zhruba jednou za 10 dnů, jednou za 14 dnů to promítání tady probíhá. Promítání tedy bylo připraveno, filmy také, co diváci? My jsme byli překvapeni hned z té první návštěvnosti, kdy nám přišlo 70 návštěvníků, což jsme považovali za hodně dobré číslo a v průměru se to drží tak mezi těmi 40 až 50. Když je chladnější večer, tak jsme někde na těch 30-40 lidech, ale i to si myslím, že je poměrně dobré. A dneska máme 10. promítání v letošním roce, v letošní letní sezóně. Promítání to bylo 8. srpna skutečně 10., ale třikrát se kvůli počasí promítat nemohlo. Tentokrát to vyšlo. Máme tady návštěvu z Prahy, tak jsme je pozvali a přišli jsme všichni. Všechno je super. Jídlo, lidi, prostředí, prostě všechno. Užíváme si. No tak podle mě je to tady hezký, tak jako prostě se to tady líbí, no. Na programu byly bondovky. Příchozí diváci si vybrali ze 3 titulů. Nejvíce bodů udělili nejnovějšímu z nabízených filmů Skyfall. A přestože bylo teprve 8.8., dalo by se říct, že sezona ještě zdaleka nekončila, zeptali jsme se, jaká zatím byla. Já vždycky jsem na to opatrný a hodnotím až 1. září, ale už nyní můžu říct, že máme k 8. srpnu odkoupano 15 dnů a ty předpovědi na ten srpen až tak optimistické nejsou. Ten průměr se pohybuje tady na severní Moravě mezi 30 a 32 dny, tak už všichni teď vidíte, že už by se muselo koupat téměř každý den do konce srpna, aby jsme byli na tom průměru, takže tato sezóna, byť je léto teplé, je poměrně deštivé, přeháňkové, ale je málo slunečního svitu a to odrazuje ty lidi na to koupaliště chodit. Jak hodnotíte léto, vy nevíme, ale pro provozovatele koupaliště bylo, řekněme, lehce podprůměrné. Takzvaná muzejní škola nejen, ale hlavně pro seniory už má v Příboře své jméno. Koná se tady už po čtvrté a o všechny předcházející 3 ročníky byl velký zájem. Předpokládá se, že i o letošní ročník zájem, co o historii přiláká. 4. ročník muzejní školy pořádá letos na podzim Muzeum Novojičínska, konkrétně Muzeum a pamětní sýn Sigmunda Freuda společně s městem Příborem. Program bude stejně jako u předchozích ročníků doslova a do písmene nabitý. Bude se jednat o soubor 10 přednášek, probíhat muzejní škola bude i v letošním roce v prostorách konferenčního sálu v Piaristickém klášteře, tedy v prostorách města a i v letošním roce tady se bude jednat o řadu různých zajímavých přednášek z různých oborů, z historie, archeologie, biologie a dalších oborů, tak jak už jsou na to návštěvníci muzejní školy zvyklí. Hlásit se budou moci od 8. září do 12. září v tomto týdnu u nás v muzeu, v pokladně muzea od 8 hodin do 16.00 a kurzovné bude za
celý ten soubor všech těch 10 přednášek bude 200 korun. Počet míst ve škole je omezen číslem 55. Přednášet bude 9 mužů a 1 žena. A to bude doktorka Jana Koudelová, která tady v Příboře dobře známá, a ona bude vyprávět konkrétně o vývoji jednotlivých domů na Příborském náměstí. První lekce začne 29. září v 9 hodin a poslední 1. prosince. I tentokrát se pojede na výlet. Bude se jednat o výlet do východních Čech, do Žamberka, rodiště vynález Belskosvoru Prokopa Diviše, jeho rodný domek bychom navštívili. A potom unikátní muzeum starých strojů, jedná se o starou továrnu, která je tedy využívána jako restaurátorská dílna a také vznikající muzeum, kde je tedy obrovský soubor starých strojů. A potom bychom se podívali do Kunwaldu, do sousední vsi, kde vznikla jednota bratrská, kde je řada památek. Výlet je naplánován na 15. října. Cílem muzejní školy je stejně jako jiné roky uspokojit neustále rostoucí zájem starších lidí s chutí a vůli smysluplně trávit svůj čas, vzdělávat se, dovídat se novinky z vědy související s historií. Každý rok se tento cíl podařilo splnit. Věřme, že tomu bude letos stejně. To je od nás vše. Na viděnou u besed a také u našeho dalšího zpravodajství. Těšíme se na vaše tipy, náměty, dotazy. Naschledanou. Možná by se mohlo zdát, že konverzace se spolujezdcem přináší stejná rizika jako telefonování za jízdy, ale není tomu tak. Spolujezdec, na rozdíl od partnera v telefonu, přeruší hovor samovolně, když vycítí složitou dopravní situaci. Jiné to je, když je spolujezdcem dítě. Dětský smích a hry jsou příjemné při klidném provozu. Řidiči ale mohou vadit ve stresových situacích, například při jízdě v cizím městě, kdy je těžší orientace, nebo při špatném počasí. Velice nepříjemné také je, když se děti na zadních sedadlech perou. Proto se snažte eliminovat dětskou nudu například občerstvením, knížkou, častějšími přestávkami při delších cestách a podobně. Za spolujezdce můžeme považovat i domácí mazlíčky. Někteří jízdu v autě milují, ale pro většinu z nich je cestování autem stresovým zážitkem. Zvíře musí být v autě zabezpečeno tak, aby během jízdy neohrozilo řidiče ani další přepravované osoby. V blokovém řízení můžete za nezajištěné zvíře dostat pokutu až do výše 2000 korun.